Nechce si vám ráno vstávat z postele nebo máte nervy na pochodu? Možná na vás padla jarní únava a já mám pro vás pár tipů, jak s ní zatočit. Příčin může být mnoho, například vliv změny počasí, nedostatek denního světla, hormonální nerovnováha, nezdravá jídla či nedostatek zdravého spánku. Tyto věmy nás ovlivňují každý den a příznaky jarní únavy mají za následek to, že se probouzíme z bolesti hlavy a káva je náš jediný přítel. Cítíme se nevyrovnaní, vyčerpaní, máme výkyvy nálad a nebo se na práci nesoustředíme tak jako obvykle. Bojovat proti jarní únavě jde mnoha způsoby, my vám ukážeme 5 nejúčinnějších. Odpočiňte si a dopřejte si kvalitní spánek. Pokud se například cítíte unavení, běžte se lehnout a zkuste usnout. Lepší spánek můžete podpořit kvalitní matrací, zdravým pohybem, stravou či jednoduše zkusit před spaním nemyslet na to, co budete muset dělat další den. Dopřejte si dostatek denního světla. Nedostatek denního světla lze vyřešit jednoduše, a to vhodným výběrem žárovky do svého domova. Zaměřte se, nakolik je umělé světlo podobné tomu dennímu, a vše můžete ještě podpořit osvětlením ze svíček, ozdobných světýlek, které vám zpříjemní atmosféru a vy se budete cítit dobře. Napravte svou hormonální rovnováhu. S hormonální nerovnováhou, která má za následek mimo jiné deprese, vypadávání vlasů či změny nálad, vám může pomoci například jogové cvičení, konkrétně hormonální yoga. Užívejte zelené superpotraviny. Skvělým tipem je právě Super Greens, která vám dodá díky svému složení 4 superpotravin potřebnou energii, urychlí metabolismus nebo také zkvalitní váš spánek. Má také příznivé účinky na vyrovnání hormonální rovnováhy. No a pokud nejste zrovna na cvičení, i některé druhy potravin mají skvělý dopad na tento příznak jarní únavy. Zaměřte se na správný výběr potravin. Do vašeho jídelníčku byste měli zařadit například avokádo, které obsahuje proteiny i zdravé tuky, kokosový olej, který nabízí antibakteriální a protiplísňové účinky, poté maku, bylinku peruánské tradiční medicíny, spirulínu, která obsahuje kvalitní proteiny, železo a vitamín B12, chia semínka s vynikajícím obsahem zdravých tuků a hydratačních účinků, batáty, které obsahují vitamín A, C, kyselinu listovou, železo, draslík a vápník, jablka, ve kterých obsažená vláknina zajišťuje správnou funkci střev a vylučování škodlivin, no a nakonec pískavice, která obsahuje přírodní látky podobné ženskému hormonu. Nezoufejte, jarní únava trápí mnoho lidí, ale důležité je se nenechat. No a pokud vás zajímá více informací o zelené směsi, klikněte na odkaz pod tímto videem anebo rovnou koukněte na blendea.cz. Tak ahoj!